Nyní si ukážeme, jak v nějakém obrázku například zvětšit nějakou část. Tady si to ukážeme na rtech. Takže první věc, jako v předchozím, když jsme měnili barvu očí, musíme si ty rty nejdřív označit, skopírovat a vložit. Takže tady už by se nám ta elipsa příliš nehodila, tak zkusíme nějaký jiný výběr. Doporučuji tady to laso, kde stačí jenom klikat levým tlačítkem myši. Tak laso, klikám a vybírám si zase o trošičku víc i z okolí, bych to potom mohl tím gumováním pěkně do ztracena zahladit. Takže ugumuju. A poslední, tady je důležité, všimejte si to zakončení, trefit se do toho původního, kde jsem začínal. Takže kliknu a takto se mi to celé označí. Pokud to chci skopírovat, dám Ctrl+C, to vložím. A nyní, pokud to chci zvětšit, musím použít nějaký z těchto nástrojů, které jsme si říkali, že k tomu slouží. Tady tento je přímo na zvětšování a zmenšování, tak kliknu na něj a zkusím. Držím levé tlačítko, zvětšuju, zmenšuju, třeba na takovou velikost. A pokud jsem s tím spokojený, dám škálovat. Vidím, že se mi ten obrázek ale není, ty rty nejsou přesně uprostřed, takže musím použít tady ten nástroj na přemísťování. Kliknu na něj, přemístím tam, kde chci, abych ty rty měl. Teď by tam šlo výrazně vidět, že jsme do toho obrázku zasahovali, takže musíme si zase vybrat gumu a tady ty okraje vygumovat. Je zase ale vidět, že ta guma je hodně malá, zbytečně bychom se s tím dlouho gumovali, takže výrazně zvýšíme tady tu velikost, třeba na škále na 4, tak, a zkusíme gumovat. Gumuju tak dlouho, dokud nevidím, že se to pěkně do ztracena odgumovalo. Pokud to maže moc ostře, tak snížím ještě to krytí. Tak, ugumuju ty rohy. Tak, pokud jsou s tím zase hotový, dám pravým tlačítkem na ty vrstvy a ukotvit vrstvu.